Mnoho společností pracuje s ukazateli výkonnosti, z nichž mnohé jsou nesprávně označovány jako klíčové ukazatele výkonnosti, KPIs. Považovat všechny výkonnostní parametry za klíčové ukazatele výkonnosti je mýtus. Autor knihy Key Performance Indicators David Parmenter dělí ukazatele výkonnosti do následujících 4 typů. Tak za prvé, klíčové výsledkové ukazatele neboli KRI, Key Result Indicators, ukazující top managementu obrázek, jak firma funguje. Jsou výsledkem předcházejících aktivit týmů ve firmě. A diskuze o nich nemá žádný dopad na jejich hodnoty. Patří sem například zisk firmy, návratnost kapitálu, spokojenost zákazníků nebo zaměstnanců. Za druhé, jsou to výsledkové ukazatele, neboli RI, Result Indicators, ukazujících, jak týmy spolupracují a jaké výsledky tím dosahují. Sem patří většina finančních ukazatelů v různých intervalech a pro pochopení jejich vzniku je třeba znát výkonové ukazatele. Za třetí, klíčové ukazatele výkonnosti, takzvané KPIs, informují vedení o tom, jak si organizace vede v kritických faktorech úspěchu denně nebo týdenně a kde přijetím opatření může vedení výrazně zvýšit výkonnost. Za čtvrté, ukazatele výkonnosti, jenom PI, Performance Indicator, informují vedení o tom, jakými aktivitami týmy dosahují výsledků v celé řadě sledovaných odvětví, oblastí. Pro lepší pochopení KPIs přináší autor příklad letecké společnosti British Airways, která v 70. letech minulého století musela podstoupit zásadní turnaround. Najatí poradci doporučili top managementu zaměřit se na jeden klíčový a nejdůležitější faktor úspěchu, a to přílety odlety letadel podle letového řádu. A na ně navázaný KPI, ukazatel výkonnosti, počet letů opožděných o více než 2 hodiny. Proč si vybrali právě tento parametr výkonnosti? Protože pozdní přílety a odlety měly zásadní dopady na celou řadu oblastí. Za prvé na náklady. Vznikly dodatečné poplatky za letiště a náklady například na ubytování cestujících. Měly dopad na nespokojenost zákazníků vedoucích k jejich odchodům k jiným dopravcům. Ovlivňovaly nespokojenost zaměstnanců nucených opakovaně řešit stížnosti a problémy nespokojených klientů. Také měly dramatický dopad na nespokojenost dodavatelů služeb, kteří byli negativně ovlivněni nutností měnit plánování služeb a vyšší náklady. A tak dále, a tak dále. Jak tedy vybírat ty správné KPIs navázané na klíčové faktory úspěchu? Správné klíčové ukazatele výkonu lze popsat následujícími charakteristikami. Za prvé, nejsou vyjádřeny v penězích. Pak by to byly výsledkové ukazatele, ale indikují aktivity. Za druhé, jsou správně načasované, měřené denně nebo týdně, a pokud je měříte měsíčně nebo kvartálně, tak to většinou nejsou kritické ukazatele pro váš biznis. Za třetí, mají pozornost CEO. Sleduje je i CEO, který je připraven okamžitě reagovat, pokud je třeba. V jednom podcastu hovořil Tomáš Čupr z Rohlíku, jak sleduje denně počet objednávek v hlavních centrech, a pokud jejich počty jsou pod plánem 2 dny, reaguje. Za čtvrté, jsou jednoduché a přitom výstižné. Každý zaměstnanec British Airways si byl schopen odvodit, co on může udělat pro maximální zrychlení obrátky letadla. Za páté, jsou navázány na fungování týmu, který je schopen přijmout konkrétní akci k jeho zlepšení. Za šesté, mají významný dopad na výsledky firmy, viz příklad British Airways. A za sedmé, zásadně limitují možnost zaměstnanců je obejít nebo zneužít. KPI mohou být obecné, například denní počet objednávek, počet neobsazených klíčových pozic, počet zakázek klíčových klientů, počet nevyřízených reklamací klíčových klientů a podobně, anebo velmi specifické pro váš biznis, jako byl příklad British Airways. V této souvislosti je důležité odpovědět si i na otázku, kolik by měla mít firma ukazatelů a výsledků výkonnosti. Autor knihy dává odpověď v podobě pravidla 10-80-10. Říká, že firma, která má zhruba 500 zaměstnanců, by měla mít cca 10 klíčových ukazatelů výsledků, takzvaných KRI, primárně pro nejvyšší vedení reportovaných na každém meetingu boardu, zhruba 80 ukazatelů výsledků a výkonu reportovaných denně, týdenně, měsíčně a zhruba 10 KPIs reportovaných denně či týdenně. To jsou provozní KPIs s rozhodujícím vlivem na firemní výsledky. V menších firmách může být ukazatelů samozřejmě méně. No moc by nás zajímalo, jak je to u vás ve firmě. Máte jasně definované klíčové ukazatele výsledků a výkonu? A myslíte si, že jsou ty správné? Pokud byste chtěli poradit, klidně se nám ozvěte. Přejeme vám hodně úspěchů a držíme palce. Hlavně zůstaňte zdraví.